Tutež je peněz jak cip. No to kurva, to je peněz. A tady v tom klobouku ještě je. V tom košíku a ještě v tom košíku. Ale jestli počítám, že to je 10 korun. 10 korun. Tady je 20 koruny. 20 korun máme na 3 piče. 21 jedno pivo. Super. Tady kupa. Tady v tom klobouku, to je ten klobouk. No tu je peněz, pičo. Jsme boháči, vole. Založíme si barku, moment. Pičo. Šenkýřka si to tady latví. Dává si to přesně na ty kubky. To je ono, to je ono. No kurva, tak tady klasika, no, karty, ale peněz máme jak cip. Hofy tady. Ne, pojď můj výstřih, prosím tě. A výstřih, běž do piče s výstřihem, tolik peněz, vole, to jsem ještě neviděl, vole. Výstřih, prý výstřih, vyfotil výstřih, vole. Je strašné světlo, co nejde ani vidět, kolik kasy tu je. Ale máme kasy. 21. Ale ti skurvy něco zajebou, zase to prokálí, vole, na tom maturiťáku, vole. Tady to je. No právě 21. A tady já dokonce papírové. Ještě má, to už bude mít málo. 21 z pamatuju.